Ze studenty gymnázia Edukanet jsme se vydali do České tiskové kanceláře, která již tento rok oslaví 105. narozeniny. Tady u nás v Čece my z různých informací, které získáme z tiskových konferencí, z tiskových zpráv, z rozhovorů, ze sociálních sítí, ze všech možných zdrojů získáme informace, tu informaci nějak zpracujeme a tu potom prodáváme. Část zprávy doprovázena audiem, některá videem. Jo? Netvoříme už dneska jenom to textové zpravodajství, ale máme multimediální obsah, to znamená, že tu zprávu, tu aktualitu, dneska kromě toho, že ji napíšeme, tak k ní přidáme fotku, přidáme k ní audio, video, infografiku, různé takové ty další formáty, které se hodně chytají. Teď se nacházíme v redakci audio video zpravodajství. Dneska vlastně nás živí hlavně v tom videu živý přenosy, živý streamy. O to je vlastně největší zájem. Na to zpravodajství v zásadě potřebujeme pár věcí. Kamera, to je základní. Vysílač, řekněme. To je takhle, takhle to vypadá. Tyhle dvě věci stačí k tomu, aby jsme mohli odvysílat cokoliv. Zpravodajové a redaktoři ČTK ví, jak ta jejich práce, jak má ten produkt výsledný vypadat. Agentura je ze zákona objektivní, nestranná, nenadržuje nikomu, jo, nemáme žádné preference. To zpravodajství musí být nestranné a objektivní. Samozřejmě, každý máme nějaký názor, všichni chodíme volit, jo, ale o tom třeba politickém zpravodajství, tam se to nesmí projevit, jestli fandíte tomu Petrovi nebo Pavlovi nebo Černému nebo Zelenému. Ačkoliv je ČTK veřejnoprávní, oproti České televizi a Českému rozhlasu nedostává žádné koncesionářské poplatky od veřejnosti. Tato mediální firma se 300 zaměstnanci si tím pádem na svůj provoz musí vydělat sama. 80% vlastně jsou naši klienti média, těch 20% jsou různé firmy, státní úřady, instituce, ambasády třeba. Zpravodajství stojí různě, záleží na tom, kolik toho zpravodajství si od nás kupujete. On se to kupuje v takových balíčcích, podle zaměření, podle klíčových slov, podle toho, jestli vás zajímá jenom politika, nebo jenom ekonomika, nebo vás zajímá obojí. Takže ta cena je od několika tisíc do po několik stovek tisíc. Oproti jiným specializovaným povoláním, jako jsou třeba právníci nebo lékaři, v médiích není potřeba mít vystudovaný přímo obor žurnalistika. Spíše jsou vítány jiné obory. V ČTK máme jednu největší podmínku, kterou máme, když vypisujeme konkurs, a to je výborná znalost češtiny. V podstatě nic dalšího nepotřebujeme. Je samozřejmě, měli byste mít vysokoškolské vzdělání, ale vůbec to nemusí být v oboru žurnalistiky. Máme rádi, když k nám přijde někdo, kdo má vystudovaný něco jiného, baví ho psát, nebojí se ptát, to je důležitý. A to, jak má ta zpráva potom vypadat, tak to už ho naučíme. Co je na práci redaktorky to nejtěžší? Nejtěžší? Nezbláznit se z toho. Nevím, no já když jsem byla redaktorkou, tak mě ta práce hodně bavila. Bylo hodně těžké třeba si poskládat čas, skloubit ten pracovní čas s tím soukromým časem. Takže umět si to tak nějak jako rozvrhnout a být v souladu sám se sebou a být zodpovědný za to, co napíšete a stát si za tom, že to, co napíšete, opravdu tomu věříte a máte to dostatečně ozdrojované, abyste to mohli vydat. Pro Edukanet, studentský tým žurnalistiky v praxi.